Děti, paní učitelky, děkujeme, že jste přišli. Děkujeme základní škole, že se s náma bez problémů na této akci domluvila. A děkujeme paní ředitelce Zdeňce Vítové za to, že vás sem pustila. Jdeme na to. Jedná se o akci Září měsíc náborů a můj první gól. Představím vám, jak to tady bude dneska fungovat. Přišel se na nás podívat pan magistr Michal Blažek. Tak vyzkoušel jsem těch soutěží spoustu, v podstatě od těch nejnižších až po první ligu. Tam teda to byla pouze jedenkrát lavička v Jablonci, ale pravidelně jsem hrával druhou ligu. A díky fotbalu jsem se podíval i po celém světě, ať už to bylo třeba Thajsko, Čína, ať to byla Francie, Anglie, všechny tyhle ty fotbalové země, takže určitě jeden z důvodů, proč fotbal hrát a proč ho mít rád a něco pro něj dělat. Ale tady vítá pana Karla Havlíčka, který je maličko indisponován, ale je to bývalý ligový hráč. Tak ligu jsem si, ahoj děti, umíte taky ahoj? Pořádně, nahlas. Tak ještě jednou a víc. No, to už je lepší. Takže děcka, já vás tady taky vítám nejdřív. Jsem rád, že jste přišli v takovém hojném počtu a kdybyste se dostali na podobnou úroveň, kam jsem se dostal já a dostal jsem se z vesničky ještě menší, než bydlíte většina asi z vás tady v České Skalici. Si myslím, že jste z České Skalice. Jde to i z malé vesničky, chce to vůli, chce to píly, chce to štěstí a prošel jsem Hradcem, Rize a Jabloncem. Odehrál jsem 150 ligových utkání a dal jsem v nich jako obránce pouze 2 góly. Tak tenhle projekt vzniknul na základě iniciativy Fotbalové asociace České republiky a my na kraji společně s okresama, s okresníma fotbalovými svazama děláme takovouhle podobnou náborovou akci v jedné destinaci v každém okresu. Bohužel nám to nedopadlo v okrese Jičín, takže v okrese Hradec Králové jsme udělali 2. Tato je první, dneska je i v Trutnově. Další bude zítra v Rychnově, pak to bude na Slávii v Hradci Králové a v Novém Bydžově. A snažíme se vyjít tomu klubu vstříc tak, že je tam i podpora finanční, je tam podpora materiálová, nejen od kraje, ale samozřejmě od fotbalové asociace. No, super. A teďka vystřel. Vzhledem k tomu, že v Náchodě to bylo, tato akce podobného rázu proběhla před pár měsíci velice úspěšně a i na základě ty velice úspěšné akce probíhají ty nábory po celé republice. Náchodu se to hodně povedlo, tak okres fotbalový svaz okresu Náchod vybral destinaci Česká Skalice a stejně tak v jiných okresech si ty destinace vybírají okresní fotbalové svazy sami. Projížděl jsem dědinou, cestou na Pisovice, přivítal mě předseda, řekl mi u Slívovice, živého či mrtvého, jo, jinak kdo přivede, tomu já dám za ženu, dceru a tvoje žede. Tak z našeho pohledu fotbalového svazu si myslím, že každá taková náborová akce je vynikající, vzhledem k tomu, že i ty finanční prostředky jsou na to daný nejen od toho klubu, ale jak od nás, tak od Fačeru, tak si myslím, že ten klub to má pak jednodušší a je to nábor vždycky pro ten klub jako samotný, pro to okolí, ty destinace, kde se to organizuje, no a celkově i pro celkovou základnu Fačeru, což je zas pro určitý dotační akce od UEFA lepší pro nás, pro všechny. Stanoviště a posuneme se zase za další soutěží. Takže dětská, buďte za mnou.
Dobře si spočka, dobře, dobře. Jdeme. A zrychli to, musíte zrychlit tam. Nalijete si to sami a sedněte si, ať vidíte to. Tak co? U paní učitelky Macháčkové. Líbilo se vám to? Líbilo? Ano! Jak moc? Ukažte, jak moc. Takhle? A jak se to líbilo prvňákům? Dobrý? Přijdete příště zase? To jsme rádi. A u paní učitelky Šebestový? Pokud se to líbilo asi druhákům, tak to mám radost. Tak, každý dítě dostane medaili, aby mělo nějakou památku. Celá třída dostanete tašku plnou dobro. Ty vám paní učitelky rozdělí asi až zítra, protože za chvíli půjdete na oběd a abyste si nezaplácali příška a nebo... Kolika tu máš ty? To nedostane, tak nesportoval. Co máš? Já mám víc. Než co máš? Ona nemá míč, ale nemá nic. No a ještě tady máme nějaké drobnosti pro pevňáky. A jak to bavilo holčičky? Co holky, bavilo vás to? Líbilo se vám to? Jo? Mě taky. Tak to je fajn. A co se vám líbilo nejvíc? Všechno. Všechno? Mě taky všechno. Mě taky všechno. To je krásné. Thank you.